Pouze do středy 27. března můžete v Lovosicích navštívit výstavu kraslic, perníčků, ozdob a dalších ručně vyráběných artefaktů pojatých jako inspiraci pro velikonoční výzdobu. V sále kulturního střediska Lovoš naleznete kromě malovaných vajíček také výrobky z proutí, papíru, vyšívané látky a mnoho dalšího. Na výstavě jsou také přítomné dámy, které přímo před vašimi zraky předvedou, jak velikonoční ozdoby vznikají. Vystavují si tady převážně věci směrované k Velikonocům, takže různé druhy kraslic a dalších jiných výrobků, které souvisí s Velikonocma. Vyrábí je z občanské sdružení Šance a malérečky, které se sem sjedou, členky občanského sdružení Šance Lovosice. Vstup na výstavu je zdarma a je zároveň prodejní, takže se krásnými velikonočními ozdobami můžete při nadcházejících jarních svácích vyzdobit i váš domov.